radio, to jest... Czy pojechać nie ale tady ho ještě tady ho. Já čekám někoho, kdo si je koupí. Já si koupím, ale to jsou doplňky. Doplňky, to musíš zabouchat tam na okno, jakože já to nemůžu opustit. Tak Tonda Kašpár, a ten tam na to vysere a jde sem. K teplu. Tak co Petr, co jsi vyhrál?